Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl svět spasen. Dnes má Ježíš Kristus přes 1 miliardu následovníků. 4 evangelia zaznamenávají skromné počátky křesťanské víry. 3 hovoří i o jiných událostech, nebo o týchž událostech jinak. Náš film je natočen podle evangelia Lukášova. Drahý Teofile, chci ti vypsat po pořádku všechny události tak, jak se mezi námi přihodily, aby ses dozvěděl ovšem naprostou pravdu. Ve dnech, kdy v Římě vládl císař Augustus a Herodes Veliký byl králem v Judeji, seslal Bůh anděla Gabriela k jedné paně ve městě Nazaretě. Její jméno bylo Marie. Neboj se, Marie. Vždyť si nalezla milost u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Jak je to možné? Nikdy jsem neměla muže. Sestoupí na tebe Duch Svatý a proto i dítě tvé bude svaté a bude nazváno Syn Boží. A jeho království nikdy neskončí. Marie se vydala na cestu do Judeje navštívit svou sestřenici Alžbětu, která také zázrakem čekala dítě. Alžběto, Marie, drahá Marie. Požehnaná jsi nad všechny ženy. Požehnané je i tvé dítě. Jen jsem uslyšela tvůj pozdrav. Dítě ve mne se pohnulo radostí. Má duše velebí našeho Pána. A můj duch jásá v Bohu, mém spasiteli. Potomci všech národů mě budou blahoslavit. Slyšte, Nazarečtí, z nařízení císaře Augusta bude proveden soupis lidu žijícího na území Galileje a Judska. Všichni se musí dát zapsat, každý ve svém městě podle svého rodu. Marie se svým snoubencem Josefem sešli dát zapsat do Betléma v Judeji. V Betlémě však nenašli přístřeší. Nezbylo jim, než se uchýlit do skrovné stáje. V té krajině byli pastýři, kteří se v noci střídali v hlídání stád. Náhle se jim zjevil anděl Páně a sláva Boží se rozzářila kolem nich. Dnes se vám narodil Spasitel, Kristus Pán ve městě Davidově. Pastýři spěchali k dítěti v jeslích a byli první, kdo rozhlašovali evangelium, dobrou zvěst o Matce Paně a o narození Spasitele. O týden později, když nastal čas k obřízce dítěte, dali mu Josef a Marie jméno Ježíš a vzali ho do chrámu v Jeruzalémě. V chrámu byl dobrý a zbožný muž, kterému Duch Svatý předpověděl, že nezemře, dokud nespatří Krista. Jeho jméno bylo Simeon. A nyní propustíš v pokoji svého služebníka, Pane, tak, jak jsi slíbil. Neboť mé oči viděli tvou spásu. Toto dítě je od Boha.
Bůh vám žehnej. Jakmile splnili vše, co ukládá Mojžíšův zákon, odešli z Jeruzaléma a vrátili se do Nazaretu. Když bylo Ježíšovi 12 let, vzali ho rodiče na svátky do Jeruzaléma. Potom odešli domů, ale Ježíš zůstal bez jejich vědomí ve městě. Vrátili se tedy a hledali ho. Teprve po třech dnech ho nalezli v chrámu, jak sedí mezi rabíny a staršími. Čí je to dítě, že tak moudře mluví? Je z Nazareta. Myslel jsem, že odešel s námi. Odpust mu tu smělost. Všichni mu s úžasem naslouchali. Proč? Proč si nám to udělal, chlapče? Měli jsme o tebe velkou starost. 3 dny jsme tě hledali. Jak to, že jste mě hledali? Musel jsem být přece tam, kde jde o věc mého otce. Potom se vrátil s nimi domů. Dále vyrůstal v moudrosti a oblibě u Boha i u lidí. V 15. roce vlády císaře Tiberia, když Pilát Pontský spravoval Judeu a v Galileji vládl Herodes, za nejvyšších kněží Anáše a Kajfáše dostalo se slovo Boží k Janovi na poušti. Jan procházel okolím Jordánu a kázal o pokání a o křtu na odpuštění hříchů. Zanechte svých hříchů, dejte se pokřtít a Bůh vám odpustí. Jak je o tom psáno v knize proroka Izajáše. Volání žíznícího na poušti. Připravte cestu Páně. Vyrovnejte mu všecky jeho stezky. Každá propast budiž zasypána. Ať zmizí hory i pahorky. Co je křivé, bude přímé. Hrbolaté cesty budou rovné a všichni lidé uvidí zázrak Božího spasení. Řekni nám, co musíme udělat. Co máme dělat? Vy, plemeno smíjí! Co od nás čekáš? Řekni, jak se můžeme změnit? Kdo z vás má třeba 2 košile? Ať dá jednu tomu muži, který žádnou nemá. A máš-li co k jídlu, musíš se rozdělit. Mistře. My jsme celníci. Co máme dělat? Nikdy nevybírejte víc, než máte. A co my? Co máme dělat? Na nikom se nedopouštějte násilí. A taky nikdy nikoho nevydírejte. Buďte spokojeni se svým platem. Řekni, ty jsi Mesiáš? Já vás křtím jenom vodou. Ale přichází někdo mnohem silnější než já. Nejsem ani hoden rozvázat mu řemínek jeho obuvi. A on vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. S lopatou v ruce pročistí obilí na mlatě. Shromáždí pšenici do své sýpky.
Duch svatý sestoupil na Ježíše v podobě holubice. A z nebe se ozval hlas: Ty jsi můj milovaný syn, tebe jsem si vyvolil. Když Ježíš začínal své dílo, bylo mu asi 30 let. Odešel od řeky Jordánu naplněn Duchem svatým. Duch ho vodil po poušti 40 dní a ďábel ho pokoušel. Celou tu dobu Ježíš nic nejedl. Ďábel mu řekl: Jsi-li syn Boží, řekni tomuto kameni, ať se změní v chléb. Psáno jest, ne samým chlebem živ bude člověk, ale každým slovem Božím. Ho ďábel vyvedl na vysokou horu a ukázal mu v jediném okamžiku všechna království světa. Tobě dám všechnu moc a slávu těch království, protože je mi dána a komu chci, tomu ti dám. To všechno bude tvé, když se mi budeš klanět. Pánu Bohu svému klaněti se budeš a jemu sloužiti budeš. Pak ho ďábel přivedl do Jeruzaléma a postavil na vrcholek chrám. Jsi-li syn Boží, vrhni se odtud dolů. V písmu přece stojí, že Bůh přikáže svým andělům, že tě ochrání a na ruce tě vezmou, abys nenarazil na kámen. Psáno jest, nebudeš pokoušet i Pána Boha svého. Pak odešel do Nazaretu, kde vyrůstal. Vítej. Vítej. A jak měl ve zvyku, vešel v sobotní den do synagogy. Požádali ho, aby četl z knihy proroka Izajáše. Duch Boží mě vede, protože mě Bůh určil, abych chudým přinesl radostnou zprávu. Poslal mě, abych sněl lidem pouta a slepým vrátil zrak. Utlačené osvobodil a ohlásil, že přichází čas, kdy se Bůh chce nad každým slitovat a zachránit ho. Dobře mluví. Dnes se uskutečňuje to, co jsem právě četl. Dnes se splnilo? Takový slib může splnit jen Mesiáš. Jak to poznáme? Asi byste mi rádi připomněli přísloví: Lékaři, uzdrav se sám.
Proč doma neděláš stejné zázraky, o jakých slyšíme z Kafarnau? A víte proč? Žádný prorok není vzácný ve své vlasti. Těmito slovy se Ježíš prohlásil za Mesiáše, Bohem pomazaného a seslaného, aby spasil svůj lid. Ale Židé ho za Mesiáše nepřijali. Chtěli ho svrhnout ze srázu. Ale Ježíš prošel jejich středem a kráčel dál. Odešel do města Kafarnaum v Galileji. Následky římské nadvlády byly všude zřejmé. Národ toužil po Mesiáši, který by ho vysvobodil z římské tyranie. I tobě. I tobě, pane. Vezmeš mě na loď, Šimone? Proč ne? Promluv k nám. Ježíši, mluv k nám. Dva muži přišli do chrámu, aby se pomodlili. Jeden farizeus a druhý výběrčí daní. Farizeus, ten se okázale modlil. Bože, děkuji ti, že nejsem chamtivý a nečestný jako jiní. Třeba jako tady ten výběrčí daní. Dvakrát týdně se postím a dávám ti desetinu ze všech svých příjmů. Ten výběrčí stál úplně vzadu, ani se neodvážil pohlédnout vzhůru. Lítostně se byl do prsou a říkal, Bože, slituj se, jsem velký hříšník. Říkám vám, že ne toho farizeje, ale výběrčího vzal Bůh na milost. Každý, kdo se povyšuje, bude ponížen. A kdo je pokorný před Bohem, bude povýšen. Zajeď s lodí na hloubku. A roztáhněte sítě k lovi. No, mistře, lovili jsme celou noc a nic kloudného jsme nechytili. Ale když myslíš, spustím sítě. Jakube, Jane! To stačí. Odejdi ode mne, pane. Jsem jenom hříšník. Neboj se. Od této chvíle budeš lovit lidi. Pojďte ke mně a slyšte má slova a budete živi. Hledejte pána, dokud ho lze nalézt. Svévolník, ať opustí svou cestu a ničemník svoje úmysly. Nech se vrátí k pánu. On se slituje nad ním, vždyť on mnoho odpouští. S radostí vyjdete a budete vedeni v pokoji.
Už jde, je tady, podívejte. Ježíši, Ježíši, zachraň prosím tě moji jedinou dceru. Pane, slituj se, je jí teprve 12 a umírá. Pane, prosím tě, pojď. Jariáši, je mi líto. Ježíš. Má dcera právě umřela, už víc neobtěžuj mistra. Neboj se, věř a bude zachráněn. Neplačte. Vždyť neumřela, ale spí. Dítě, vstaň. Dejte jí něco jíst. Říkám vám, nikomu o tom nevypravujte. Pokračoval v cestě a uviděl celníka jménem Matouš Levy, jak sedí a vybírá clo. Pojď za mnou. Potom vystoupil Ježíš nahoru a celou noc se tam modlil k Bohu. Když nastal den, vybral 12 učedníků a nazval je apoštoly. Šimona, jemuž dal také jméno Petr, Ondřeje, jeho bratra, Jakuba, Jana, Filipa, Bartoloměje, Matouše, Tomáše, Jakuba, syna Alfeova, Šimona, zvaného Zélota, Judu, bratra Jakubova,
a Jidáše Iškariotského, který se pak stal zrádcem. Blaze chudým, neboť jejich je Boží království. Blaze hladovějícím, neboť budou nasyceni. Blaze plačícím, neboť se budou smát. Blaze vám, když vás lidé nenávidí a vyhánějí a špiní vaše jména pro syna člověka. Radujte se a prospěvujte si, protože vás v nebi čeká velká odměna. Právě tak zacházeli jejich předkové s proroky. Sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet. Víc už nemám. Co tím chceš říct? Víc už nemám. Běda vám, bohatí. Vy už máte svoje potěšení. On nechce být bohatý. To je blázen. Běda vám, kdo se lehkomyslně smějete. Budete plakat a naříkat. Běda vám, jestliže vás všichni chválí. Ty tak se kdysi chovali k falešným prorokům. Vám, kdo mne slyšíte, radím, milujte své nepřátele. Přejte dobré těm, co vás proklínají. A modlete se za ty, kdo vám činí bezpráví. Kdo tě uhodí do tváře, nastav mu ji druhou. Tomu, kdo ti bere kabát, přidej i košili. Každému, kdo tě o něco prosí, dej. Když tě někdo okradl, nevymáhej to zpátky. Jednejte s lidmi tak, jak chcete, aby jednali s vámi. Jakou čekáte od Boha pochvalu, když milujete jen ty, kteří milují vás? To umějí lidé, kteří se na Boha neptají. Jednáte-li dobře jen s těmi, co se k vám chovají slušně? Jaké uznání od Boha čekáte? On se jí dotýká. Jak s ní může mluvit? Odporné. Ano. Milujte své nepřátele. Konejte dobro. Půjčujte a nevymáhejte zpět. Vždyť vás čeká veliká odměna. Jednejte jako Boží děti. Vždyť Bůh je dobrý i k lidem nevděčným a zlým. A buďte laskaví, jako váš otec. Zachraň nás, Ježíši! Nesuďte a nebudete souzeni. Nezavrhujte a nebudete zavrženi. Odpouštějte a bude vám odpuštěno. Veď nás svou cestou, pane. Dávejte a bude vám dáno. Jak měříte, bude naměřeno i vám. Slepec přece nepovede slepého, když by oba spadli do jámy. Proč se staráš o plynu v oku svého bližního a poleno ve svém oku nevidíš? Veď nás, mistře! Potřebujeme tě, pane. Šťastná je matka, která tě porodila. Šťastnější jsou ti, kdo slyší Boží slovo a žijí podle něho. Toho muže bych rád poznal. Co myslíš, může to být? Mesiáš.
Jeden z farizeů pozval Ježíše, aby s ním povečeřel. Ježíš vešel do jeho domu a sedl si ke stolu. Odejděte, děti, běžte ven. Slyšíte mě? Běžte. Dělají pořád, jenom samou neplechu. Co ta tady dělá? To nevím. Skutečný prorok by hned poznal, co je to za ženu, která se ho dotýká. Musel by poznat, jak hříšný vede život. Já znám tuto ženu, Šimone. Rád bych se tě na něco zeptal. Jeden věřitel měl dva dlužníky. Prvnímu dlužil 500 stříbrných, druhý 50. Když však ani jeden nemohl zaplatit, odpustil oběma. Co myslíš, který ho bude mít víc rád? Mám za to, že je to ten, kterému odpustil víc. Máš pravdu. Podívej se na tu ženu. Přišel jsem do tvého domu a ty jsi mi nedal umýt nohy, jak je zvykem. Tato žena mi je umyla svými slzami a vytřela svými vlasy. Na uvítanou si mne nepolíbil. Ale ona mi nepřestává líbat nohy. Nepotřel si mi hlavu olejem. Ale ona nelitovala drahého oleje na mé nohy. Pro její lásku, kterou prokázala, jsou jí všechny hříchy odpuštěny. Kdo myslí, že nepotřebuje odpuštění, pak málo miluje. Tvoje hříchy jsou ti odpuštěny. Tvá víra tě zachránila, odejdi v pokoji. Já... Ježíš putoval a hlásal dobrou zvěst o Božím království. Bylo s ním 12 učedníků a některé ženy, které zbavil zlých duchů a nemocí. Máří, zvaná Magdaléna, Jana, manželka Chuzova, jenž byl správcem na Herodově dvoře, a Zuzana. Herodes, král Galileje, dal uvěznit Jana Křtitele, protože ten ho káral kvůli sňatku se ženou jeho bratra. Tak co? Když jsme přišli k Naimské bráně, vynášeli právě mrtvého. Nějaké vdově umřel jediný syn. A když Ježíš viděl tu vdovu, bylo mu jí líto. Pak se dotkl Már a řekl, chlapče, pravím ti, vstaň. A on se posadil. Ježíš ho vrátil zpět jeho matce. Zeptáš se ho. Pane, jsi to ty, o kom hovořil Jan, že má přijít? Nebo máme pořád čekat na někoho jiného? Mistře. Mistře. Poslal nás Jan Křtitel a ptá se, jestli si ten, o kom řekl, že přijde. Nebo máme ještě čekat?
Řekněte Janovi, co jste viděli a slyšeli. Slepý vidí, chromý chodí, šťastný je každý, kdo mne neodmítne. Zvedni mě. Ano, zvednu tě. Teď už vidíš? Vidím Ježíše. Vyšel rolník, aby rozséval. Jak rozséval, padlo některé zrno na cestu, kde je buď zašlapali lidé, nebo se zobali ptáci. Jiné padlo na skalnatou půdu. Vyklíčilo sice, ale pro nedostatek vláhy uschlo. Do trní některé zapadlo. Trní je však udusilo. Připravené půdě se zrno trvale uchytilo. A pak vyhnalo do plných klasů, jaký bývá i na 100 zrnek. Mistře, proč mluvíš v podobenstvích, když jsou kolem lidé? Bůh vám dává porozumět svým záměrům se světem. Ostatním jsou dána podobenství. Vidí a přece nic nepoznají, slyší a nakonec nic nepochopí. Toto podobenství znamená, zrno je boží řeč k lidem. U mnohých však padne na cestu, boží slovo vyslechnou, ale ďábel jim je ze srdce sebere, jen aby neuvěřili a nebyli zachráněni. U druhých padne slovo na skalnatou půdu, ti je radostně přijmou, ale nedovolí, aby zapustilo kořeny. Nějakou dobu vydrží věřit, ale v zkouškách odpadnou. U jiných je to jako se zrnem, které padlo do trní. Každodenní starosti, stálá honba za majetkem a požitky, boží slovo udusí. A zrno v dobré půdě je obrazem těch, kdo boží slovo rádi slyší a opatrují je ve svém srdci. Ti pak přinášejí trvalý užitek. Nikdo nerozsvěcuje svíci, aby ji přikryl nádobou, nebo ji strčil pod postel. Ale staví na svícen, aby svítila na cestu těm, kdo vcházejí. Všechno skryté bude jednou vyneseno na světlo a všechno tajené vyjde najevo. Zamyslete se, jak slyšíte boží slovo. Kdo je bere vážně, porozumí víc a víc. Kdo je odmítá, přijde o vše. Mistře, tvoje matka a bratři stojí venku. Chtějí tě vidět. Moje matka a bratři jsou ti, kteří slyší boží slovo a plní je. Jednoho dne nastoupil Ježíš a jeho učedníci na loď a Ježíš řekl, přeplavíme se na druhý břeh. A jak se plavili, Ježíš usnul. Zachráníme!
Kde je vaše víra? Přepravili se do krajiny Gerasenské, která leží proti Galileji. Chceš udělat? Prosím tě, netrap mě. Kdo vlastně jsi? Tak je. Prosíme tě, nezažeň nás do propasti. Nech nás vejít do tamtoho stáda vepřů. Hej! Zpátky! Stůj! Stůj! Démoni tedy vyšli z toho muže zpátky! A vešli do vepřů. Jdi pryč! Opusť toto místo! Nech nás! Odejdi odtud! Ať se vydáš kamkoliv, chci jít jen s tebou. Jdi domů a řekni, co ti Bůh učinil. Ježíš a učedníci odešli do Betsaidy. Když to zástupy spozorovali, šli za ní. Večer Petr řekl. Mistře, pošli ty lidi pryč, ať si opatří ve vesnicích něco k jídlu a taky nocleh. Tady jsme na pustém místě a bude noc. Tak jim dejte najíst vy. Vždyť máme jen 5 chlebů a 2 ryby. Požehnaný jsi, pane, králi vesmíru. Ty nám dáváš chléb ze země.
Za koho mě lidé považují? Někdo říká, že jsi Jan Křtitel. Někdo říká, že jsi Eliáš. A jiní si zase myslí, že byl oživen prorok z dávných dob. A co vy? Za koho mě máte? Ty jsi boží mesiáš. Nikomu o tom neříkejte. Syn člověka musí ještě mnoho vytrpět. Bude zabit, ale třetí den stane z mrtvých. Jít se mnou? Budu tě následovat, mistře. Ale dovol mi rozloučit se s rodinou. Žádný, kdo položí ruku na pluh a ohlíží se zpět, není způsobilý pro boží království. Kdo chce jít za mnou, musí zapřít sám sebe. Kdo chce žít podle sebe, promarní svůj život. Ale kdo mi svěří svůj život, zachrání ho pro věčnost. Co by z toho člověk měl, kdyby získal třeba celý svět, ale ztratil věčnost? Kdo se ke mně nezná a za má slova se stydí, za toho se budu stydět, až znovu přijdu v plné slávě Otce a v doprovodu andělů. Věřte, že někteří z vás nezemřou, dokud neuvidí rozmach Božího království na zemi. Pak vzal Ježíš Jana, Jakuba a Petra a vystoupil nahoru, aby se modlil. Jak se modlil, změnil se mu výraz tváře a jeho oděv bělosně zářil. Najednou s ním rozmlouvali dva muži. Byl to Mojžíš a Eliáš, kteří se zjevili v nebeské slávě. Ty naplníš boží záměr. A zemřeš v Jeruzalémě. Když se vzdalovali, řekl Petr Ježíši. Mistře, dobře, že jsme tady. Postavíme tři stany. Pro tebe, pro Mojžíše. Ještě když Petr mluvil, zastínil je oblak. Padla na ně bázeň a z oblaku se ozval hlas. Toto je můj vyvolený syn. Toho poslouchejte. Prosím tě, ujmi se mého syna. Prosím tě, pomoz mu. Je to můj jediný syn.
prosil jsem o pomoc tvé učedníky. Ale marně. Pokolení nevěřící a zvrácené. Jak dlouho má být ještě s vámi a snášet vás? Přiveď se. Tvář má teď zdravou. Jak je to možné? Nauč nás modlit se, jako Jan učil své učedníky. Vy se modlíte, říkejte. Otče náš, který jsi v nebesí, buď posvěcena tvé jméno. Přijď tvé království. Staň se tvá vůle jako v nebi, tak i na zemi. Náš denní chléb dej nám dnes. A odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme každému, kdo se provinuje proti nám. A nevidej nás z pokušení, ale vysvoboď nás od zlého. Prosté a bude vám dáno. Hledejte a naleznete. Tlučte a bude vám otevřeno. Protože kdo prosí, dostane. Kdo hledá, nalezne. Kdo klepe, bude mu otevřeno. Je snad mezi vámi otec, který by dal svému synovi kámen, kdyby prosil o chléb? Nebo by mu dal hada místo ryby? Vy hříšní lidé nikdy nedáte dětem, co by jim uškodil. Tím spíše váš nebeský otec vyslyší vaše vytrvalé modlitby. Říkám vám, nedělejte si starosti, co budete jíst. Pít a jaké šaty si pořídíte. Život je víc než pokrm a nápoj. A tělo je víc než šaty. Pohleďte na havrny. Nesejí, nežnou, nemají spíže ani stodoly. A Bůh je živý. Pro něho máte větší cenu než ptáci. Kdo z vás může jen opít, prodloužit svůj život? Když tedy nedokážete ani to, proč se trápíte ostatním? Všimněte si lilií, jak rostou. Nepředou, netkají. A přece ani Šalamoun v celé své nádheře nebyl tak oblečen jako jedna z nich. Jestliže tak Bůh obléká trávu, která dnes kvete a zítra uvadá, jak by se tím spíše nepostaral o vás, vy malověrní? Dej nám víc víry. Kdybyste měli víru aspoň jako zrnko horščice a řekli tomuto stromu, vyrvi se z kořeny a přesaď se do moře, stalo by se to. Thank you.
Není možné, aby nepřišla pokušení ke zlému, ale vydat tomu, skrze koho přicházejí. Bylo by pro něho lépe, kdyby mu dali na krk mlýnský kámen a uvrhli ho do moře, než aby svedl k hříchu jednoho z těch nejposlednějších. Čemu se podobá Boží království? Je jako horčičné semeno, které si člověk zaseje do zahrady. Ono vzklíčí a vyroste tak mohutná bylina, že na ní hnízdí ptáci. Vůbec nevím, o čem to mluví. Jak je to možné, že jíte a pijete s celníky a hříšníky? Lékaře nepotřebují zdraví, ale nemocní. Nepřišel jsem volat k pokání spravedlivé, ale hříšní. Řekni nám ještě něco o Božím království. Nebojte se, ač je vás jen hrstka. Jste občany Božího království. Prodejte, co máte a rozdávejte potřebným. Proměňte tak svůj majetek v poklad u Boha, kam se zloděj nedostane a kde moly neníčí. Člověk totiž přilne k tomu, na čemu opravdu záleží. Kde je tvůj poklad, tam je i tvé srdce. Ženo, jsi zproštěna své nemoci. Podívejte, je zdravá. To je zázrak. Je zdravá. Je zdravá. Podívejte se. Je zdravá. Pochválen. Buď pán. 18 let. Už s tebou, mistře. Jen 6 dní v týdnu máte pracovat. Nechte je tedy uzdravovat v těchto dnech. Ale ne v sobotu. Vy pokrytci, kdo z vás neodvazuje dobytek, aby ho v sobotu zavedl k napajedlu? A tato žena, dcera Abrahamova, spoutaná satanem 18 let, neměla být v sobotu zbavena svého pouta? Dobrý mistře, co mám dělat, abych měl věčný život? Proč mi říkáš dobrý? Nikdo není dobrý, jedině Bůh. Znáš jeho přikázání. Nescizoložíš. Nezabiješ, nebudeš krást, nevydáš křivé svědectví. Budeš si vážit svých rodičů. Všechna tato přikázání jsem od mládí dodržoval. A přece ti ještě něco chybí. Prodej všechno, co máš, rozdej to chudým, budeš mít poklad v nebi. Pak přijď a následuj mne. Ale my jsme kupci, bohatí. Jak nesnadno přicházejí zámožní lidé k Bohu. To spíš projde velblou tuchem jehly, než boháč do Božího království. Kdo pak bude spasen? Na to člověk nestačí, to může učinit jen Bůh. Řekni nám, kdy přijde Boží království? Boží království nenajdete na určitém místě. Abyste mohli říci, podívej, je tady nebo tam. Boží království už je mezi vámi. Přijdou dny, kdy si budete přát, abych se vrátil a ujel se vlády. Ale nebude to tak hned. Jako když blesk protne oblohu a je všude vidět, tak náhlý a zřetelný bude můj návrat. Napřed však musím mnoho trpět a být zavržen od tohoto pokolení.
Spíše pomine nebe a země, než by jediný z požadavků Božího zákona ztratil svou platnost. Mnozí proroci a králové si přáli vidět a slyšet, co vy teď prožíváte. Ale nebylo jim to dáno. Co máme dělat? Co je psáno v zákoně? Jak to tam čteš? Miluj Pána Boha celým srdcem, celou duší, vší silou a celou myslí a svého bližního jako sám sebe. Správně to dělej a budeš živ. A kdo je můj bližní? Snad ne ti vojáci. A co císař? Jeden muž se vydal z Jeruzaléma do Jericha. Cestou ho přepadli lupiči, okradli, zbili a polmrtvého nechali ležet. Šel kolem kněz, ale vyhnul se. I jeden chrámový sluha šel okolo, ale ani on neposkytl pomoc. Nakonec přišel jeden muž ze Samaří. Když uviděl zraněného, bylo mu ho líto. Ošetřil přepadeného a ovázal mu rány. Pak ho posadil na svého meska, zavezl do hostince a tam o něho pečoval. Druhého dne dal hostinskému 2 stříbrňáky. Starej se o něj, řekl mu. A bude-li tě to stát víc, zaplatím, až se budu vracet. Kdo z těch 3 se zachoval k přepadenému jako bližní? Ten, který byl milosrdný. Dí a jednej také tak. Nebraňte dětem v přístupu ke mně. Vždyť právě pro takové je Boží království. Říkám vám, že kdo neuvěří tak prostě jako dítě, nikdy nevejde do něho. Jaký vztah máte k nejmenším, takový máte i ke mně. A tak ukazujete svůj postoj k Bohu, kterým neposlal. Ten nejmenší mezi vámi je v Božích očích největší. Co je to tam? Co se děje? Ježíš Nazarecký tudy prochází. Ježíši! Ježíši! Synu Davidu, smiluj se nade mnou! Co pro tebe mám udělat? Pane, ať zas vidím. Prohlédni. Tvá víra tě zachránila. Já vidím. Já vidím. Já vidím. Na cestě do Jeruzaléma potkával Ježíš mnoho zástupů. Lidé ho žádali, aby jim ukázal cestu ke spáse a učil je o Božím království. Tento muž je opravdu prorok. Pane můj a mistře, spas mě. Spas nás! Spalte Pána! Ukaž nám pravou cestu! Lidé ho začali přijímat jako Pána a mistra. V Jerichu byl jeden vrchní celník jménem Zachéus. Toužil spatřit Ježíše i vylezl na strom, aby viděl přes zástup. Zachéje, pojď rychle dolů. Chci dnes být tvým hostem. U mě? Kdo by u něj chtěl zůstat?
Jak to, že se zná s Ježíšem? Já... Slyšte, rozdám polovinu majetku chudým. A jestli jsem někdy někoho ošidil, čtyřnásobně mu to vynahradím, ano. Nevěřím, že by vrchní celník vrátil lidem poplatky, vyloučeno. Dnes přišlo spasení do tohoto domu. Teď plným právem patří k božímu lidu. Přišel jsem hledat a zachránit právě ty ztracené. Slyšte. Jdeme teď do Jeruzaléma. A tam se vyplní všechno, co psali proroci o synu člověka. Budu vydán pohanům. Budou se mi vysmívat, týrat mne, plivat na mne. Pak mě zbičují a zabijí. Ale třetího dne vstanu z mrtvých. A Ježíš se ubíral do Jeruzaléma, přestože věděl, že bude zabit za hříchy lidstva. Mnozí se radovali z jeho příchodu a provolali ho za krále. Utiš svoje učedníky. Říkám vám, jestliže oni zmlknou, tak potom bude volat i kameň. Sláva Ježíši! Když se Ježíš přiblížil k městu a uviděl ho, rozplakal se nad ním. Aspoň dnes, kéž bys konečně pochopilo, co ti může přinést pokoj. Ty však nic nechápeš. A tak přijde den, kdy tě obklíčí tvoji nepřátelé a srovnají tě se zemí. Tvé děti pobíjí a v tobě nenechají kámen na kameni, poněvadž si nepoznalo čas, kdy se Bůh tobě sklonil. Svatý chrám v Jeruzalémě se stal spíše než místem uctívání Boha, místem obchodu. Můj dům bude domem modlitby, ale vy jste z něho udělali doupě lupičů.
pustit mé ovce, zastavte ho! Pomoc, zastavte ho! Ale někteří političtí a náboženští vůdcové nesli těžce, že lid prohlašoval Ježíše za krále. Slyšel jsem, že už je všemi oslavován jako král. Co král? Král žebráků, nevěstek a zlodějů. Takových už bylo. Přišli, odešli a zapomnělo se na ně. Jste slepý. Každým dnem má více následovníků. Lid ho miluje. A má ho za krále. Ale já vás varuji, pokud by pokračoval v rušení pořádku, potrestám vás. Ta si má pravdu. Podíváme se na toho Galilejce. A jak sílili Ježíšovi útoky proti pokryteckým zákonníkům a farizeům, tak rostl počet jeho stoupenců. Stejně jako odpor těch, které zavrhoval. Ježíš spatřil v chrámu chudou vdovu, tak obětuje dvě měděné mince. To nemáš víc? Říkám vám, že tato chudá vdova dala víc než všichni ostatní. Ti dali jen ze svého nadbytku. Ona však dala vše, co měla na živobytí. Řekni, jakým právem to všechno děláš? A kdo ti ho dal? Než odpovím, chci slyšet od vás. Byl Janův křest od Boha, anebo z lidí? Co řekneme? Když řekneme, že z nebe, řekne nám, proč jste neuvěřili Janovi. Ale když řekneme, že od lidí, ukamenují nás. Lid věří, že Jan byl prorok. Nevíme, odkud ho měl. Ani já vám nepovím, jakou mocí to činím. Byl jeden člověk, který založil vinici. Pronajal ji vinařům. A na dlouhou dobu odcestoval. Když přišel čas sklizně, poslal k vinařům svého sluhu, aby mu odevzdali podíl z úrody. Ti však posla zmrskali a vyhnali s prázdnou. Poslal tam jiného. Ale i toho zbyli. Vysmáli se mu a nic nedali. Ještě třetího tam poslal. Toho dokonce zranili a vyhnali. Majitel si tedy řekl, co mám dělat? Pošlu tam svého syna. Před ním budou mít respekt. Když však vinaři viděli syna přicházet, dohodli se mezi sebou. To je dědic, zabijíme ho a vinice bude naše. Pokračuj. Tak ho vyvlékli z vinice a zabili. Co myslíte, že s nimi udělá pán vinice? Přijde podle zásluhy, strestá a vinici svěří jiným. Co znamená slovo písma? Kámen, který stavitelé odhodili, se ukázal jako nejdůležitější. Každý, kdo na něj padne, se roztříští. A na koho ten kámen padne, toho na prach rozdrtí. Mistře, víme, že správně mluvíš a učíš. A nestraníš nikomu. Nýbrž učíš cestě Boží podle pravdy. Řekni, je to proti našemu zákonu platit daň římskému císaři, nebo ne? Dej pozor, chce tě nachytat! Podejte mi peníz. Čí obraz a jméno na něm jsou? Dávejte tedy císaři,
co je císařovo a co je božího, dávejte Bohu. Co na to odpovíš? Nyní se přiblížil den nekvašených chlebů, kdy se slaví hod beránka. A Ježíš poslal napřed Šimona, Petra a Jana, aby pokrm připravili. Velice jsem si přál ještě jít s vámi, beránka, dříve, než budu trpět. Říkám vám, je to naposledy, záhy se stane to, co Bůh oběd mi naznačoval. Požehnaný buď, pane králi vesmíru, který dáváš úrodu vinicím. A z jejich plodů i nám. Vezměte a pijte. Říkám vám, že s vámi nebudu pít, dokud se nesejdeme k hostině v nebi. Požehnaný buď, pane králi vesmíru, který nám dáváš ze země chléb. To je moje tělo, které se za vás obětuje. To čiňte na moji památku. Tento kalich je znamením nové smlouvy Boha s člověkem spečetěné krví. Ale syn člověka musí trpět, jak je určeno. Můj zrádce je tady se mnou u stolu. Vím, že musím zemřít, ale běda zrádce. To snad ne. Nevěřím. Vyloučeno. Jmenuj zrádce, pane. Největší mezi vámi buď jako poslední. A kdo je v čele, ten ať slouží. Kdo je větší? Ten, kdo sedí za stolem? Či ten, kdo obsluhuje? Přece ten, kdo sedí za stolem. Já jsem mezi vámi jako ten, kdo slouží. Až dosud jste se mnou stáli ve zkouškách. Můj otec mi dal království a já vám uděluji právo, abyste v tom království jedli a pili u mého stolu. Usednete na trůnech a budete soudit 12 rodů Izraele. Pak to není zrádce. Šimone, Šimone, poslyš. Satan si vás vyžádal, aby vás mohl vyzkoušet, tak jako hospodář, když pročišťuje obilí. Já jsem však za tebe prosil, aby tvá víra neselhala. Až se obrátíš, utvrzuj ve víře své bratry. Pane, jsem schopen jít s tebou do vězení a zemřít s tebou. Říkám ti, Petře, že než kohout zakokrhá, třikrát zapřeš, že mne znáš. Když jsem vás vyslal bez peněz a bosé, měli jste nedostatek? Ne, vůbec ne. Nyní se však dobře vybavte a vyzbrojte. Kdo nemá meč, prodej plášť a kup si ho. Říkám vám,
že se naplní, co je psáno v písmu. A já budu odsouzen jako zločinec. Podívej, zde jsou dva meče. To stačí. Rada starších se sešla, aby našla způsob, jak se zbavit Ježíše. Tehdy vstoupil Satan do Jidáše Iškariotského, jednoho z 12. Prozradil starším, jak zajmout Ježíše. Ježíš odešel na Olivovou horu, aby se modlil. Modlete se, abyste obstáli ve zkouškách. Jidáš Iškariotský zradil Ježíše za pouhých 30 stříbrných. Ježíš věděl, že hodina jeho smrti za hříchy lidstva se blíží, a modlil se. Otče, kdybys mě mohl ušetřit kalichu utrpení, ať se však stane tvá vůle, ne moje. Tu se mu zjevil anděl z nebe a dodával mu síly. Ježíš v úzkostech zápasil a modlil se ještě usilovněji. Jeho pot kanul na zem jako krůpěje krve. Můžete spát. Staňte a modlete se, abyste neupadli do pokušení. Polibkem zrazuješ syna člověka? Pane, máme se být mečem? Rychle, zatkněte ho! Dostechte toho! Přišli jste si pro mne s meči a klacky jako pro lotra. A přitom jsem s vámi denně býval v chrámě a ruku jste na mě nevstáli. Ale toto je vaše hodina. A vláda temnoty. Zatkněte ho! Dobře ho střežte. Bojáci ho vzali na dvůr a posmívali se mu, že je židovský král. Tady je plášť pro krále.
řekni nám, co pak se stane. A spasíte nás, vaše veličenstvo, opravdu nás spasíte? Tenhle taky byl s Ježíšem. Ženo, já ho vůbec neznám. Vždyť jsem je viděla. Vaši úctiví služebníci. Tak jaké to je k někomu vzhlížet. Ty jsi taky jeden z nich. Ale nejsem. Určitě s ním byl také tento člověk. Je přece také z Galileje. Odejdi. Já opravdu nevím, o čem mluvíš. Tu se pán obrátil a pohleděl na Petra. A Petr se rozpomenul na slovo, které mu pán řekl. Dřív než dnes kohout zakokrhá, zapřeš mi třikrát. Prosím tě pro tvé jméno a pro tvou velikou moc. Ty, který jsi odpustil našim otcům, když se vzbouřili proti tvému slovu. Ty, který jsi jim dal pocítit svůj hněv, ale nezničil jsi je. Pro tvoji lásku. Pro tvoji lásku k ním a kvůli tvé smlouvě s nimi si ušetřil. Kdo to byl? Hádej. Prorokuj. Kdo tě uhodí teď? A? Tak dost. Přestaňte s tím. Zaveďte ho před radu. Běž. Starší lidu, velekněží a zákonníci se shromáždili, aby Ježíše vyslechli. Řekni, ty jsi Mesiáš. I když vám to řeknu, neuvěříte mi. Položím-li otázku já vám, neodpovíte mi. Od této chvíle bude syn člověka sedět po boží pravici. Jsi tedy syn boží? Sami říkáte, že jsem. Kdo mu dává právo takto mluvit? Tak je boží syn. My sami jsme slyšeli, co řekl. Odveďme ho k Pilátovi. Ano, ano, pryč. Pojď. Pojď.
Přivedli ho před Ponského Piláta, nejkrutějšího z římských prokurátorů, zodpovědného za ukřižování tisíců. A co tady vlastně chcete v tuto ranní hodinu? Zde tento muž rozvrací náš národ. Způsobil vřavu na chrámovém trhu. Jaký bude jeho trest? Odsuď ho. Ale já nevidím důvod, proč bych ho měl odsoudit. Ale my ano. Brání lidu odvádět daně císaři. Vydává se za mesiáše. Krále. Král? Tak ty jsi král židů. Ty sám to říkáš. Začal s tím v Galileji a teď přišel sem. V Galileji? Ten muž je z Galileje? Potom tedy, ať ho soudí Herodes. Je teď v Jeruzalémě, že ano? K němu s ním! A kdože to vlastně jsi? A kdo jsou ti tví učedníci? Lidi říkají, že děláš zázraky. Ukaže i mě. Pane, kazí a podvádí celý národ. Nazývá se králem. Tenhle a král? Vaše veličenstvo. Zbijte ho! Tady vládne Pilát. Pošlete ho zpět. Ten muž nespáchal nic, za co by zasloužil smrt. Dám ho jenom zbičovat a pustím ho. Jsi povinen propustit nám o svátcích jednoho muže. Propust nám Barabáše. Pryč s tímto člověkem. Ano, dej nám Barabáše. Ty, zbičujte ho! Tak na co čekáš, Piláte? To je Ježíš! Proč ho tam přijáte? Pusťte ho! Je to mesiáš! Nic neprovedl! Zvedněte ho! Ale oni křičeli a vymáhali, aby byl Ježíš ukřižován.
A tak Pilát odsoudil Ježíše k smrti a propustil Barabáše, který byl vězněn pro vzpouru a vraždu, a vydal jim Ježíše, aby byl ukřižován. Šimon z Kyrény, pane. Pojď, syne. Přesekni provazy. Poneseš to. Tak pojď. Jít. Pláčeme nad tebou, pane. Napij se. Pij, pane. Napij se, pane. Ženy z Jeruzaléma, nade mnou neplačte, ale nad sebou, nad svými dětmi. Zde se takhle nakládá se zeleným stromem. A co se stane se suchým? Bůh ti pomoz. Budeme se za tebe modlit.
ten kolík. Pustit lana. Oče, odpustí. Teď nevědí, co či. Zachránil jiné. Ať se zachrání sám. Ano, zachraň se, jestli jsi mesiáš. Ano, sestup z kříže. Předveď nám nějaký zázrak. Ježíš byl ukřižován mezi dvěma zločinci. Tak se naplnilo proroctví předpovězené před staletími Božím prorokem. To není šat obyčejného mystika. Hej, nechte to, netrhejte ho. Už vím, co s ním. Hrejme o něj. Výborně. No a ty? Tak to bude mít pět? To je málo. Ale si přisáš, no. Ne, to je můj, já vyhraju. No, prosím. Ne, ty šťastný ďábel, co s tím budeš dělat, když si ho vyhrál, co? Nad hlavu mu umístili nápis Toto je král Židů. Zachraň se, jestli jsi králem Židů. Nejsi ten mesiáš. Spas sám sebe. I nás. Nebojíš se Boha? Byl odsouzen stejně jako ty. A nic zlého nespáchal. Pamatuj na mne, Ježíši, až přijdeš jako král. Říkám ti, ještě dnes budeš se mnou v ráji. Bylo kolem poledne. Tu až do 3 hodin nastala po celé zemi tma. Thank you.
chrámová opona se roztrhla v půl. Oče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Když velitel vojáků viděl, co se stalo, velebil Boha a řekl: buď sláva Bohu. On byl určitě spravedlivý. Josef z Arimatie, spravedlivý člen židovské rady, nesouhlasil s jejich rozhodnutím a činem. Získal od Ponského Piláta dovolení uložit Ježíšovo tělo do hrobu ještě před sobotou. Odpust nám. Doprovázíme tělo našeho pána. Všechny vítám. Pojďte rychle. Brzy bude sobota. V neděli začasného jitra přišli k hrobu ženy s vonými mastmi, které připravili. Nalezli však kámen od hrobu odvalený. Vešli dovnitř, ale tělo pána Ježíše nenašli. Proč hledáte živého mezi mrtvými? Tady není. Byl vzkříšen. Vzpomeňte si, jak vám řekl, když byl ještě v Galileji. Syn člověka musí být vydán do rukou hříšníků, být ukřižován a třetího dne vstát. Odvalen. Vešli jsme a tělo našeho pána zmizelo. Co jeho tělo zmizelo? A dva muži se zjevili. Zářící andělé, jak slunce. A řekli nám, proč hledáte živého mezi mrtvými? Skutku. Věřte nám. Věřte nám. Viděli jsme je. Hrob byl prázdný a náš pán zmizel. Petře, musíš nám věřit.
Ježíš se zjevil dvěma učedníkům. Ti se vzrušeně vrátili k ostatním. Pán vstal opravdu z mrtvých a zjevil se Šimonovi. Zprvu jsme ho na cestě nepoznali. Poznali jsme ho, když lámal chléb. V Emauzích? Divné, že by tam šel. Pokoj vám. Co se lekáte? A proč si vymýšlíte takové věci? Pohleďte, mé ruce a nohy. Jsem to opravdu já. Dotkněte se mne. Duch přece nemá maso a kosti, jako vidíte u mne. To jsou ty věci, o kterých jsem vám vyprávěl. Jak se musí naplnit všechno, co je o mně předpověděno u Mojžíše, proroků a v žalmech. Tak bylo psáno. Jak Mesiáš musí trpět, zemřít a třetího dne vstát z mrtvých. V jeho jménu se lidé všech národů dozvědí, že on má právo odpouštět hříchy a moc změnit jejich život. Začne to v Jeruzalémě. Vy jste toho svědky. A já vám dám, co zaslíbil můj otec. Čekejte ve městě, pokud vás Bůh nevyzbrojí svou mocí. Bůh vám žehnej a buď s vámi. Je mi dána všecka moc na nebi i na zemi. Jděte ke všem národům a získávejte mi následovníky. Křtěte je ve jménu Otce, Syna, Ducha Svatého a učte je, aby zachovávali všecko, co jsem vám přikázal. A spoléhejte na to, že já jsem vždy s vámi až do konce světa. Amen. Hrob, kde bylo uloženo tělo Pána Ježíše, je prázdný. Třetího dne po ukřižování vstal z mrtvých. Ježíš žije. Chce vstoupit i do tvého života. Sám řekl, já jsem vzkříšení a život. Kdo věří ve mne, i kdyby umřel, bude žít. Téměř 2000 let uplynulo od Ježíšova zmrtvých vstání. Ježíš žije i dnes a s ním i jeho vliv. Je největší a nejmocnější osobností v dějinách. Pyšní státníci minulých století přišli a odešli. Vládcové, učenci, vědci, filozofové a teologové přišli a odešli. Jen Ježíš žije stále. Je nejvýznamnější osobou, jaká kdy žila. Jeho narození bylo výjimečné. Bible říká, že se narodil z Marie Panny. Jeho život byl jedinečný a nadpřirozený. Žil svatým životem bez hříchu a dělal větší zázraky než kdokoliv jiný. Jeho poselství bylo jedinečné. Nabízí v něm lásku, odpuštění a nový způsob života každému, kdo ho přijme jako spasitele a pána. Všude, kam se jeho poselství dostalo, přinášelo nový život, novou naději a nový smysl života. Jeho smrt na kříži byla jedinečná. Před 2000 lety poslal Bůh celého vesmíru svého jediného syna, Ježíše Krista,
aby se obětoval za hříchy všech lidí. Zemřel i za tebe. Jeho vzkříšení bylo jedinečné. 3 dny po jeho smrti se stala ta nejúžasnější událost v historii. Ježíš vstal z mrtvých. Jeho narození, jeho život, jeho smrt a jeho vzkříšení dokázali, že Ježíš byl právě tím, za koho se prohlašoval, Božím synem, spasitelem lidstva. Tentýž Ježíš Kristus žije i dnes. Chce vejít do tvého života, odpustit ti hříchy a dát ti moc žít plným životem. Poslouchej, co říká. Pojďte ke mně všichni, kdo pracujete a nesete tíhu břemen. U mne najdete klid a úlevu. Já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. Bible říká, není totiž rozdílu. Všichni zhřešili a jsou daleko od Boží slávy. Dále říká, mzdou hříchu je smrt. Ale darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši, našem Pánu. Ježíš svou smrtí zaplatil pokutu za tvůj hřích. Nyní může vejít do tvého života. Stojím u dveří a klepu. Kdo uslyší můj hlas a otevře, k tomu vejdu. Abys mohl zakoušet jeho lásku a odpuštění a získat věčný život, musíš ho osobně přijmout jako Boží oběť za svůj hřích a pozvat ho vírou do svého života. Je-li to touhou tvého srdce, můžeš se s vírou modlit a Ježíš Kristus vejde do tvého života. Můžeš se modlit například takto. Pane Ježíši, potřebuji tě. Děkuji ti, že jsi na kříži zemřel za moje hříchy. Otevírám ti dveře svého života a přijímám tě jako svého spasitele a pána. Převezmi vedení mého života a učiň ze mne takového člověka, jakým ty mne chceš mít. Amen. Vyjadřuje-li tato modlitba touhu tvého srdce, pomodli se ji hned teď tam, kde právě jsi. Můžeš se modlit v duchu se mnou, tak jak ji budu pomalu opakovat. Pane Ježíši, potřebuji tě. Děkuji ti, že jsi na kříži zemřel za moje hříchy. Otevírám ti dveře svého života a přijímám tě jako svého spasitele a pána. Převezmi vedení mého života a učiň ze mne takového člověka, jakým ty mne chceš mít. Amen. Jestliže ses nyní modlil tuto modlitbu víry a pozval si Ježíše Krista do svého života, můžeš si být jist, že vešel, protože on slíbil, že přijde, když ho o to požádáš. Můžeš si být také jist tím, že ti byly odpuštěny tvé hříchy, že jsi Božím dítětem a že máš věčný život. Chceš-li žít hojným a plným životem, který Ježíš zaslíbil, rozmlouvej s ním denně v modlitbách, čti Boží slovo, abys mohl objevovat jeho nádherný plán pro svůj život a setkávej se s těmi, kteří ho milují a následují. A měj na paměti jeho zaslíbení. Nikdy tě neopustím a nikdy se tě nezřeknu. Spoléhejte na to, že já jsem vždy s vámi až do konce světa.